To znamená, že motor je chlazený vodou, je to lepší a vydrží tím i díl jako provoz. Jo? Jinak, co je výhoda tady toho? Náhradní díry stojí pakata. Jedna vrtulka stojí 250 Kč. Spočítejte si, kolik stojí u ostatních. Tam se na Seacraftu jste na 3,5 tisíce. Jo, takže... Chlazený vodou a tohle ne. Oboje, to je oboj, stejný. Oboj to je stejný. Tam jich si zdražili. Tas. Je to pro normální lidi cena, anebo je to ta cena bez daně? Ne, to je cena s daní, super. To je důležitá věc, jo? A teď si zdělá cenu bez daní. Ne, já říkám 50 až 490 s daní. Jasně. Ale je to bez baterek. To výkonně je jenom jedný kvůli. Ne, můžete otočit, ale... Straně, já to mám kvůli tomu, aby jsme měli dobře vyvážený skuter, to znamená, aby byl nahoru rukovi. Nebo jeden to mastí ještě tam, ne? Co ještě potřebuješ? Chceš, abych za tebe dejchal. Tak co? Kružek, který jsi zmokl. To je takový skutr, jo. Tak co? Ale tu kátě jedno vlastně, to je. Vyváš si to teda podle sebe, on to má nakrátko, možná si to zase prodloužit. Ten pravá, ne? Žádný nemají. To je profi a jako... Víš, že jsem měl furt tendenci jako... Trká tam ruce, ne? To je jako... Hele. Já super, dělej. Máca vzkazuje, že prý nám zepal těla peněžníku a máš se toho vyndat z toho století. Už toho nevrátí. Tak co? Hele, dobrý. A jako paráda, ty vole. Akorát já bych u toho potřeboval ten spodní úvaz. No. Jenom ještě trochu zkrátit. A když si ho zkrátit, tam je uzel. Hele, vol, když ho zapneš, tak se má tendenci takhle zvedat. Chcete vyzkoušet. Hele, jinak jak jsme říkali, že zajedeš k Rouze a vrátíš se, to jsou mety jako v prase. Já byl za Rourou daleko, ale říkám, co tě táhne, ty vole. A koukáš si to za sebe, jestli za sebou není takovej, to je hnědej ten. Je, ale no. To udělal nějaký sumet. Máte akční slevu? 30%. No, to víš, že jo. Který, tak za 30% to beru. To si domluvte tady s Martinem, jestli vám něco dá. Martin tady se dá. Tady jíš? A asi jak vám, nevím. Máš krátké ruce, no, to je prostě, ale já už, víš co, pak já zase rozumím. Jsou. To si musí už každý prostě udělat podle sebe. No, jasně. Druhé je. Všichni už dole? No, tak už pojď. Tady by tam dělal krytku na ruku ještě. Tak co? Tak kolik mám? 10 minut. Cože? Jezdí jak chceš. Teď už jezdí jak chceš. Zajezdili. Dobrý, fakt dobrý. Jsem nadšenej.
byla do mobilu budíky, po 9. hodině, ve 12. hodině, ve přesvačinách. No, a to jenom díky tomu, že nám praskla voda. Já mi co od svá praskla. Já jsem si právě říkal, že ty se nepleteš.